Právě teď, pravděpodobně snad na podruhé, se podařilo spojení Praha Abuja, Česká republika Nigérie, a u druhého počítače sedí jeho excelence velvyslanec České republiky, pan Marek Skolil. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den. Díky moc, že jste si udělal chviličku času na náš festival Neznámá země. Prosím vás, uveďte nás do vašich reálií. Co máte kolem domu, kde jste, jaké tam máte počasí, jak je v Nigérii? Tak v Nigérii je teď taková ta nejteplejší sezona, což je trošku víc, než asi by nám bylo úplně milo, ale to není tak celý rok, teď je opravdu horko, ale zároveň už začaly deště, blíží se v období dešťů, takže třeba včera večer, vlastně dneska po ránu se to trošku ochladilo. A jinak jsme v Abuji, což je město, které existuje, když to zjednodušíme, 20 let, 21 let, jako hlavní město Nigérie. Jinak historicky tím hlavním městem a dodnes ekonomickým centrem Nigérie je přístav Lagos na jihu země u Guinejského zálivu. A Abuja je docela příjemné město, zelené, prostě postavené na zelené louce, takže s dostatečným množstvím stromů, ptáků. Docela hezké město. Jak tam fungují tam restaurace a kavárny? To je něco, po čem spousta Čechů žehrá. No, já se to stydím říct, ale za normálních okolností moc ne, ta nabídka v Abuji je poměrně omezená. I když o tom by se dalo diskutovat, ale teď se ta situace úplně obrátila, protože Abuja, vzhledem k tomu, že ta pandemie tady se sklidnila, tak vlastně funguje dobře, nosíme roušky, když jste volal, ještě jsem měl roušku, protože jsem tady měl nějakou poradu v kanceláři, ale chodíme do restaurací, jako najednou ti Abuji se říká, já jsem dlouho nechápal moc proč, ale říká si jako zlatá klec, to je takový složitý výraz, toho zlata zase tady tolik není asi, ale klec to není jenom v tom smyslu, že bezpečnostní situace v Nigérii skutečně neumožňuje moc cestování po celé té zemi. Takže v tomhle směru to asi ten vzletný výraz nějak odráží. Ale v tuhle chvíli, vzhledem k tomu, jak se věci vyvíjejí v Evropě a v České republice, tak my jsme na tom vlastně velice dobře. Říkám si, že spousta lidí vám teďka záviděla to, že jste říkal, že se tam jakási nabídka otevírá, že vám spousta lidí možná záviděla to, že tam máte teplo, ale jak jste tu větu uzavíral tím, že bezpečnostní situace moc neumožňuje, aby se cestovalo, tak věřím, že spousta lidí si hned začala zpátky pochvalovat to naše opožděné jaro tady ve středu Evropy. Jak se žije? Jaká je situace v Nigérii? Víte co, strašně těžko se ze všeobecňuje. Je to země, která je právem řazená mezi země skutečně s nejnáročnějšími životními podmínkami. To souvisí se zdravotními riziky. Je tady malárie, ta malárie je i v Abuji. Takže my se snažíme tomu nějakým způsobem bránit, což znamená hlavně se bránit ve večerních hodinách. Ty komáři obvykle přes den neštípou. Někteří tady z mého týmu malárii měli, jiní ne, já jsem ještě neměl. To neznamená, že tomu člověk unikne. Takže zdravotně a jsou tady další zdravotní rizika. Takže po zdravotní stránce to není úplná selanka. Z bezpečnostního hlediska je bohužel Nigérie jedna z nejnebezpečnějších zemí na světě. Na mnoho míst se tady prostě jet nedá. Existuje tady poměrně široká škála bezpečnostních hrozeb od teroristů až po únosy, různé etnicko-komunitární konflikty a hlavně v podstatě velice masovou kriminalitu. A to skoro po celém území země. Ta Abuja je v tomhle směru poměrně v pořádku. Takže z tohohle úhlu pohledu vítaná zlatá klec, zase jako jistým způsobem. Ano. Není to město, kde byste se bál vyjít na ulici, není to město, kde byste se báli do té restaurace. Nigérie je snad, já jsem si to počítal, snad 11x větší než Česká republika. Je to obrovská země, mnohem větší populace, dramaticky větší území. Jak vidno, naše země tam má své velvyslanectví. Proč vlastně? Jaké jsou vztahy česko-nigerijské?
Tak ty důvody, proč tady máme velvyslanectví, jejich několik. Jednak historické to velvyslanectví tady bylo zřízeno už před delší dobou. Druhý důvod je, že Nigérie je druhá největší, dneska dokonce mám pocit, že se říká, to záleží, jak se to měří, možná první africká ekonomika, oni vždycky nějak soutěžejí v těch číslech s Jižní Afrikou, ale je to velká ekonomika. Takže i pro nás to je důležitý obchodně ekonomický partner a zároveň to souvisí s tím, že Nigérie skutečně je ve středu různých bezpečnostních hrozeb a výzev, které se nás nakonec tak či onak jakožto sousedící kontinent v tom dnešním propojeném světě týkají, ať už se to týká terorismu. Dneska vlastně Česká republika je zaangažovaná v Sahelu, to je kousek na sever odsud. Ale migrační rizika, která zcela zřetelně mají svůj původ výrazně v Nigerii, opět se dotýkají Evropy, Středozemního moře a dřív nebo později i Evropy a takže i nás, protože na těchto věcech nějakým způsobem v rámci evropské solidarity pracujeme s ostatními zeměmi. A jeden důvod jsem asi ještě zapomněl, teď mě vypadl. Tam je ještě jeden důležitý důvod. My jsme takový hub, tahle ambasáda, po tom, co byla v podstatě uzavřená ambasáda v Kinshase, v Demokratické republice Kongo, tak my máme 9 přiakreditovaných zemí. Ta Kinshasa byla sice částečně obnovená, teď tam působí pan kolega Vytopil, ale je to pořád velice malý úřad, vlastně jenom dočasně zřízený a my máme 9 zemí při akreditace, to znamená v praxi asi polovička z nich jsou frankofonní, sousední země, ale my máme i Středoafrickou republiku, čili nějakým způsobem standardním, jako každá ambasáda, musíme pokrývat alespoň minimálně i tyto země, těch 9 dalších zemí. Děkuju moc, to je nesmírně zajímavé vlastně si uvědomit, že fakt ten svět, jak je teďka globální, takže se nás opravdu Afrika velmi konkrétně týká, celé Evropy i nás jako České republiky, ať už se to týká ekonomického hlediska, opravdu obchodování s tou obrovskou ekonomikou, kterou Nigérie představuje, ale i toho tématu migrace. A že vlastně mnohem lépe se ten problém asi dá řešit v zárodku přímo v Nigérii, než potom už v Evropě, kde ti lidé chudáci jsou mnohdy fakt v mezní a krajní životní situaci a oni sami už nemají moc varianty, jak se chovat a jak řešit. To je zajímavé. No tak hlavně asi jste zaregistroval, že určitá část našich evropských partnerů si tu solidaritu vykládá tak, že bychom si měli ty uprchlíky přerozdělovat. To sice není pozice, s kterou by se česká vláda ztotožňovala, ale v podstatě je to tak, to je náš pragmatický přístup, že jako všechny problémy lépe řešit dřív, než vzniknou, anebo tam, kde vznikají, v rámci možností. Není to tak jednoduché, ono se to snadno říká, ale je to věc zdravého rozumu. Poslední otázka, abych vás déle nezdržoval. Téma našeho letošního festivalu je Kde domov můj? Tak bych se vás chtěl zeptat, co domáckého jste si v Nigérii našel, po čem se vám bude stýskat, pokud z ní jednou odejdete, nebo pokud tam se pokládám asi nezůstanete navždy. A druhá věc, co českého vám chybí? Tak to, co, proč jsem tady rád a proč tady nejsem rád jenom kvůli práci, je, že ta Abuja skutečně není nepříjemná, mám velkou rezidenci se zahradou, prostě ten život, když ráno svítí to sluníčko a zpívají ty ptáci, tak si člověk opravdu neříká, že je mu těžko na světě, když to takhle zjednoduším. A navíc ta práce je zajímavá a je zajímavé i poznávat tu Afriku přes Nigérii a přes ty země při akreditace, chápat ty výzvy, ale i ty možnosti. Jo? My na tu Afriku koukáme většinou jako na problém, já se tomu nedivím, těch problémů je tady hodně, ale na druhou stranu, to je otázka času. Není to na pár let, ale kdy ta dynamika, ten potenciál Afriky se nějakým způsobem začne naplňovat. Oni si to budou muset vyřešit sami, ty výzvy nejdřív, ale
je zcela v pořádku, že v souladu s našimi zájmy my pracujeme s nimi a budujeme si tady pozice, které prostě ve chvíli, kdy ten obchod se rozjede a kdy ten potenciál zejména mladých lidí a těch ekonomik se bude plno realizovat, takže budeme u toho a budeme tady mít nějaké zázemí. Konec konců, jako tomu bylo v minulosti, Československo nikdy nebyla země, měla vždycky své lidi, které ve světě nějakým způsobem, kteří ve světě působili. A to, co mi chybí, no tak to víte, to, co bych ale dneska v té Praze stejně neměl, to znamená ta česká kavárna, teď teda bez nějakých politických narážek, knihkupectví, koncerty, takový ten evropský kulturní život a tu možnost projít se po krásném městě, kterým naše hlavní město je, a to zas, to se těžko, to vám a bude nenahradí. Děkuju moc se mi líbilo, jak jste mluvil o České republice, jak jste se rozzářil, doširoka úsměv, rozsvítili se vám oči, že tam samozřejmě člověk na tu svoji domácí zemi vzpomíná. Díky moc a přeji vám hodně štěstí na vaší misi. Já taky, mějte se hezky, děkuju za rozhovor, nashledanou. Život Fajn Zlín.